Sladíte? Ne, děkuji. Umírání z hlediska lékařského je definováno jako proces postupného a nezvratného selhávání vitálních funkcí tkání a orgánů. Jako závěrečný, přetrvání vylučující úsek života jedince, završený zánikem individua smrtí. Smrt pak je destrukce organismu jako celku. Trvalé irreverzibilní zastavení všeho dění v těle. Svou podstatou je tedy smrt organickou částí a přirozeným důsledkem života. S nímž tvoří dialektickou jednotu. Smrt je podmiňována životem, život je umožňován smrtí. Každý jedinec umírá de facto od svého příchodu na svět. Většina živých bytostí si tuto samozřejmou skutečnost vůbec neuvědomuje a přijímá ji jako hotovou věc, jako nepsaný zákon přírody. Člověk však na rozdíl od ostatních živých tvorů o své smrtelnosti ví, byť si ji obvykle nerad připouští. A právě z tohoto vědomí u něho vyplývá i přirozený strach z vlastní smrti. Ztráty života. Se odvažujem radit, já jim vzkazuju jediné, že vláda nenechá nikoho opadnout do chudoby. To určitě ne. A už se to my jsme přijali, my v devíti je to 16% a má to být podle Evy Zamrazilové až 30% domácností. Stát může se být. To může, stát se to může. Tak neříkejte, že nemůže upadnout nikdo do chudoby. Když se no, uděláme takové kroky, aby do té chudoby skutečně neupadl. Zvedli jsme životní existenční minimum, přijali jsme první opatření i pro střední třídu a to je vlastně poslání peněz rodinám, které mají nezletilé děti. To opatření bezesporu zasáhne i střední třídu, ti, kteří mají příjem zhruba 2 průměrné mzdy v rodině, to znamená zhruba 80 lidí. Pane doktore, mluvíte převážně o umírajících. Jak je to s pozůstalými? Jakkoliv těžké to pro pozůstalé v daném okamžiku může být, a také skutečně je, je to pro ně na druhé straně ta
nejlepší příležitost, jak svému umírajícímu projevit tu nejopravdovější lásku. Být při umírajícím v jeho poslední hodince je pro něho v dané chvíli to nejdůležitější.